jsme skončili u takzvaných tradičních modelů životního cyklu a nyní je jakoby čas a prostor ukázat si takzvané agilní metodiky, neboli agilní modely životního cyklu. Přejdeme hnedka na další slide. Já nejdřív ještě, než se podíváme na ten výčet, který tady je uvedený, tak si řekneme, jaký je rozdíl mezi tou tradiční a mezi tou agilní metodikou. Tradiční jsou typické tím, že se v nich jako je poctivě vykonávají ty jednotlivé pracovní postupy, obvykle v nich bývají zahrnuty požadavky, analýza, návrh systému a potom implementace. Různě se od sebe, nebo v některých detailech se od sebe mohou lišit. Avšak oni mají takovou typickou vlastnost všechny. Oni jsou poměrně dlouhé, ty životní cykly. To znamená, vývoj podle těch tradičních modelů životního cyklu je obvykle delší, než podle těch agilních. Já se přiznám, že já teda sám osobní zkušenosti s těmi agilními metodikami nemám, ale nic nám nebrání v tom si o nich něco říct. Jo. My jsme měli možnost vlastně s těmi vašimi předchůdci jakoby různě experimentovat s těmi jednotlivými modely a vždycky jsme experimentovali pouze s těmi tradičními. Jde ale o to, že vy se v té své praxi s něčím podobným můžete setkat, proto my to nebudeme probírat tak do hloubky, ale prostě si je nějakým způsobem proletíme, porovnáme je mezi sebou a zkusíme odvodit výhody a nevýhody. Těch agilních metodik je několik. Nejdříve teda si můžeme říct Scrum, extrémní programování, Lean Development, Future Driven Development, Test Driven Development a další metodiky jsou Crystal a Adaptive Driven Development. My se budeme zabývat pouze těmi, které jsou uvedeny tady nahoře. O těch ostatních, jenom kdybyste slyšeli ten pojem, tak ať víte, kam to máte zařadit. Tak. Prvním modelem životního cyklu, agilním, o kterém si popovídáme, tak je Scrum. Scrum je charakteristický tím, že zavádí ve svém přístupu k tomu vývoji iterativní přístup. My ten iterativní přístup už známe z Rational Unified Process, s tím, že tady není ta iterace řízená v jednotlivých pracovních postupech a rozdíl ještě v tom, že ta iterace tady může být krátká jeden den, nebo v průměru bývá jeden den, den a půl dne, záleží na tom konkrétním řešeném příkladě. Dále je charakteristická tím, že zavádí inkrementální přístup. Inkrement znamená český přírůstek. To znamená, celý ten model životního cyklu je o tom, že v každé té iteraci musí něco nabít. To znamená, musí něco být navíc, musí být něco navíc uděláno, přibít. Jo? To znamená přírůstkový přístup. Ten způsob té dělby práce je tady jiný, než jsme si ukazovali u těch předchozích modelů životního cyklu, s tím rozdílem, že tady každý odpovídá za určitou množinu objektů. Každý vývojář odpovídá za každou nebo za určitou množinu objektů a ty po celou dobu vývoje vlastně obhospodařuje a stará se o ně, vyvíjí je a potom samozřejmě předává je třeba ostatním a píše o nich nějaké zprávy o jejich vlastnostech a sám je i nějakým způsobem dokumentuje. Celé je to postavené na tom, že na začátku je dáno několik posloupností, které se při tom vývoji mají udělat. Zase záleží na tom konkrétním projektu. Obvykle bývají v rozsahu 3 až 8 těch posloupností, to znamená nejméně 3, obvykle maximálně 8. A to jsou jakési časové úseky ty posloupnosti, které jsou pevně dány. Tím se stanovuje jakoby ten harmonogram toho projektu. Jo, tady z tohohle mi potom vzniká jakýsi harmonogram. Na základě těch pevně daných časových úseků, na základě těch posloupností, potom probíhají uvnitř té posloupnosti nějaké denní schůzky. A ty denní schůzky vypadají tak, že prostě každé ráno se ten tým sejde na nějakou relativně krátkou dobu, třeba na půl hodiny, a řekne si, my jsme za ten den pokročili, udělali to a to. Tenhle ten způsob nahrazuje centrální plánování.
Centrální plánování jsme třeba viděli v RUP, kdy jsme na začátku museli nadefinovat a říct, jak dlouho co potrvá, jak dlouho očekáváme, že se to mezi sebou bude předávat, museli jsme dopředu započítat nějaké chyby. A tady je to jinak. Tady se stanoví jenom nějaké posloupnosti, to vyřeší během nějaké krátké chvíle a okamžitě se jde prostě vyvíjet, dá se konzultovat s klientem, co chceš udělat, nechceš udělat, jak to bude vypadat a tak dál. A díky těm pravidelným denním schůzkám nahrazujeme centrální plánování, jo, kdy říkáme dopředu vlastně, jak to bude vypadat. Jo, to znamená, že se přizpůsobujeme, díky těm denním schůzkám jsme potom schopni se každý den přizpůsobit nějakým novým okolnostem, což je určitě výhoda. Každý z těch sprintů, to jsou ty pevně dané posloupnosti, potom musí vždy končit nějakým výsledkem. Tomu výsledku se v tom skrumu říká demo. Klíčové pojmy, které se k tomu modelu životního cyklu Scrum vztahují, tak jsou flexibilní harmonogram a předměty dodání. Na začátku my začneme programovat a neznáme cíle. My nevíme, jaký má být výsledek. Prostě začneme programovat části nebo vyvíjet, vytvářet ty jednotlivé části té aplikace, ale neznáme ten jasný cíl vlastně, k čemu máme dojít, co má být úplně na konci. Mimo ten cíl je takový, jako není úplně nejasný, je prostě mlhavý, když to tak řeknu. Scrum je charakteristický tím, že se pracuje ve malých týmech. To znamená, ty týmy čítají třeba 3 až 6 členů. A pokud chceme mít jakoby větší tým, tak potom ty zástupci těch týmů postupují v tom Scrumu mezi sebou. To znamená, ty vedoucí těch týmů, těch částí, potom Scrumují mezi sebou. A takovým způsobem se to dá potom nabalovat. Dalším klíčovým pojmem vlastností tady té metodologie je, že tam probíhá každodenní zkoumání. Díky těm denním schůzkám vlastně neustále se reviduje to, co se udělalo a co se neudělalo. Jo, je to takové velmi intenzivní. Podstatný pojem v tom Scrumu, já vám to potom ukážu ještě na tom schématu, který ten Scrum má, tak je backlog. Backlog je nosič informací o činnostech, funkcích, vlastnostech a uživatelských příbězích. To znamená, že aby ty jednotlivé sprinty mezi sebou, ty posloupnosti, ty jednotlivé denní cykly, ty iterace, byly mezi sebou nějakým způsobem navázány, tak ten tým si musí nastavit nějaký vlastní způsob pro přenos informací mezi těmi jednotlivými sprinty a mezi těmi jednotlivými denními iteracemi. Součástí toho backlogu potom jsou, už jsem to říkal, jsou činnosti, funkce, vlastnosti té aplikace a uživatelský příběh je to, jak se chová uživatelské rozhraní. Jo, tady uvedu zkratku GUI. Jo, to jsou vlastnosti chování toho uživatelského rozhraní. To je to, co mi tvoří ten vztah k tomu uživateli. Dalším důležitým pojmem je průběžné sledování rizika. Součástí těch denních schůzek je to, že vy neustále průběžně musíte vyhodnocovat rizika, která přicházejí. My jsme se o rizicích zmínili už u těch předchozích metodik. Tady ty rizika mají stejný význam. Ty jednotlivé posloupnosti jsou potom, nebo vždycky by měly obsahovat za prvé plánování, architekturu a design, samotný vývoj a uzavření. To znamená, všimněte si, že tady nějak nemáme, to uvidíte i z toho schématu, že to není nějak jakoby pevně zařazeno, protože díky těm nejasným cílům na začátku se neví, kdy se co bude dělat. Že jo? Tak proto se to nezadává do takového podobného schématu. Na začátku v těch úvodních denních iteracích se provádí plánování, kde se zjišťuje, jaký bude vlastně rozsah té konkrétní verze, kolik se toho má udělat a tady je snaha o to stanovit to, jak bude vlastně vypadat to demo, o kterém jsme bavili se před chvílí na tom předchozím slajdu. Dále návrh, tam se vytváří architektura a design té aplikace. Architektura může být klidně popsána, nebo části té architektury klidně můžou být popsány v jazyce UML. My jsme si říkali ve cvičení, že, nebo jsme si hlavně zdůrazňovali tu vazbu UML na Russian Unified Process, ale nemusí to tak být. I zde lze použít ty diagramy jazyka UML. Dál potom přichází ten vývoj a jako poslední se tam ukazuje ta fáze uzavření.
Ano, a teď můžeme přejít k tomu samotnému schématu toho Scrumu. Tady je krásně na tom schématu vidět, jak se chová ten nosič informací. To je ten backlog, ten máme tady. To znamená, na začátku vzniká nějaký systémový backlog. To je otázka toho průzkumu, jak to má vypadat. Potom se provádí nějaký rozklad, to je ta fáze, ve které máte provést, nebo kde se ukáže ta architektura toho, jak to má vypadat. Znova zdůrazňuji, nebo vysvětlím, připomenu, že ten backlog je nosič informací. Jo? A součástí toho nosiče informací jsou diagramy, zdrojové kódy, jo? A tady je vidět ten rozklad. A potom přichází tady tohle, já to tady oddělím, kdy máme ten sprint, jsme si říkali, že to je ta posloupnost, a uvnitř toho sprintu, který je třeba 30denní, nebo 20denní, nebo 21denní, toto není pevně daný nějaký časový údaj, se provádí ty denní iterace. Ta denní iterace, to je Scrum. Já tady to ještě tady přepíšu a řeknu, že to je denní iterace. To je ten Scrum. A teďka těch posloupností jsme říkali, že budeme mít nastavený, dejme tomu, 3 až 8. A celý ten projekt řeší nějaký menší tým 3 až 6 lidí. Já se potom k tomu vrátím, když budeme zhodnocovat ty výhody a nevýhody, ale tady je zřejmé, že u takového způsobu vývoje jsou vysoké nároky na komunikaci mezi těmi jednotlivými řešiteli. Ti řešitelé musí být talentovaní, to znamená, jestliže to řeší v týmu a teďka každý den se schází a jeden z těch řešitelů je výrazně horší nebo výrazně pomalejší než ti ostatní, tak potom jakoby ten objekty, které on má na starosti, objekty, za které on v té aplikaci odpovídá, můžou brzdit celý vývoj toho systému. Na druhou stranu, díky těm denním iteracím, těm scrumům, jste schopni tu práci převést třeba na někoho jiného, jste schopni toto vysledovat. Tady z tohohle mi vypadne ten sprint, tyhle ty sprinty se můžou otočit, říkám, 3x, 4x, 5x, 6x, 7x, 8x. Ta posloupnost tady taky není daná, že to musí být 30denní, ta posloupnost může být 10, 15denní. To si přizpůsobujete vy sami podle toho, jaký problém konkrétně řešíte. Na konci toho je vytvořena nějaká nová funkcionalita. Nová funkcionalita znamená buď částečně hotová aplikace, nebo nějaké to demo, a nebo může nastat i příklad, že ten sprint bude prostě jenom jeden. Budete řešit něco malého, tak už tady může být hotový produkt. Jo? Výhody, nevýhody. Tady máte, prosím vás, upozornění na zdroje, velmi pěknou knížku vůbec obecně o agilním programování, a já jsem z té knížky čerpal, napsal pan Karvec, který je tuším z Univerzity v Plzni. A tady je taky pěkný odkaz potom, až to budete mít v elektronické podobě, na vysvětlení Scrumu za 5 minut. Jo? Není to žádná taková věda. Já jenom takové lehké odlehčení. Když porovnáte RUP, tak k tomu si koupíte knížku, a to jsou vždycky bichle, a tam je složitě popisováno, jakým způsobem si ty lidé předávají práci. A Scrum je opravdu takový, bych řekl, takový svěží, lehký model životního cyklu, který prostě opravdu jste schopni vysvětlit lidem během krátkého časového okamžiku, a pokud máte vhodné řešitele, tak jste s nimi schopni bez nějakého hlubšího vysvětlování toho, jak mají pracovat, s nimi začít tímto způsobem řešit vývoj nějakého systému. Jo? Když to u toho rupečka se musí rozdělit ty úkoly a ty lidé musí vědět, co dělají ostatní, jak to funguje, tady to tak podstatné není. Tak, výhody. První výhoda je, že díky tomu vracení neustále se ty lidé schází průběžně v těch nějakých krátkých intervalech. Oni podle potřeby si můžou jakoby zaskrumovat 2x denně. Jo, prostě sejdou se ráno po snídani a potom po obědě. A díky tomu jsou schopni velmi rychle a pružně reagovat na nějaké změny. Což je výhoda obrovská, že jo. Jestli jste schopni na tu změnu reagovat i hned, a ne až v nějakých přesně daných dopředu intervalech, kdy čekáte na vyjádření klienta a tak dál, tak jste schopni rychle zapracovávat změny okolního prostředí, vylučovat zbytečné části kódu z té aplikace nebo zbytečné funkcionality, když to takhle řeknu.
S tím souvisí ta každodenní reflexe toho vývoje, kdy máte přehled o tom, kolik se toho za ten den udělá, jestli ti lidé pracují a co si budeme povídat, ono to má i takový trošičku psychologický rozměr. V okamžiku, kdy pracuje 5 lidí a každý den musíte ukazovat, co jste udělali a teď ten druhý toho udělá víc než vy a vy toho uděláte úplně nejméně a opakuje se to tak několik dní, tak najednou, podle mého názoru, ten člověk potom bude více motivovaný k tomu něco dělat, aby se srovnal s těmi ostatními. Jo? Podstatný tady je, že Scrum podporuje nebo měl by se realizovat pomocí objektově orientovaného přístupu. Jo, to znamená, ty aplikace by měly být objektově orientované. Tak, nevýhody. První nevýhoda je, že těm zkušeným vývojářům, kteří pracují v delší dobu podle nějaké, většinou oni pracují podle nějaké tradiční metodologie, tak se jim velmi špatně přechází na něco tak dynamického, na něco tak živého. Oni byli zvyklí mít plán práce, kdy věděli dopředu, měli jasně známé úkoly a mělo to jakoby takový dlouhodobý řád. Tady ten programátor neví, co bude dělat zítra. On ví, že něco dělat bude, ale neví co. Jo? Nebo to mlhavě tuší, ale prostě to přesné zadání vzniká až při tom meetingu na začátku toho té iterace toho Scrumu. Jo? Dál, na to už jsem upozorňoval, potřebujete vhodné typy lidí, kteří jsou schopni tímto způsobem pracovat. Jo, musí být samostatní, musí mít takové jakoby vlastnosti, které ne všichni vývojáři mají. Ten bod souvisí s tím prvním zase. Ty lidé musí být schopni se více vyrovnat, přizpůsobit se tomu odlišnému typu vývoje. A další nevýhoda, možná výhoda, nevýhoda, záleží jak pro který typ řešení. Scrum je spíše způsob vedení a nedefinuje konkrétní postupy. Co to znamená? To je přesně to, co jsem říkal o těch dvou knížkách. Jo? Že máte knížku pro Scrum, kterou si přečtete, přelouskáte, nebo nějaký letáček o Scrumu, který pochopíte tu myšlenku za 5-10 minut. A když se chcete pochopit RUPčko, přesně jak to funguje, jaké jsou milníky mezi jednotlivými fázemi, tak na tou knížku strávíte několik dní a ještě to potom musíte v praxi s někým vyzkoušet, abyste tomu opravdu porozuměli. RUP definuje přesně postupy, kdo co má, kdy dělat. Nebo úplně přesně ne, obecně, ale definuje je. Tady definice není žádná. Tady není řečeno, kdy máme zpracovávat požadavky. Tady není řečeno, kdy máme zpracovávat analýzu. Tady není řečeno, kdy se má co implementovat, jaký je sled těch jednotlivých pracovních postupů. Tady je to na tom týmu, jak si to sám postaví. To znamená, ten Scrum je takový, bych řekl, hodně adaptabilní. To je jedna z vlastností, proč vlastně patří do těch agilních metodik. Tak, podíváme se dál. Další agilní metodikou je takzvané extrémní programování. A tady je zase trošičku úplně jiný přístup. Extrémní programování klade nejvyšší důraz, to vychází už z jeho definice, na zdrojový kód. Ti, co vyvíjí podle extrémního programování, tak razí takovou teorii, že jediné, co je exaktní, jednoznačné, změřitelné, ověřitelné a nespochybnitelné, jako zdroj informací je zdrojový kód. Je to tak? Měřit ho můžeme, spočítáme počet řádků, počet znaků, počet příkazů, jsme schopni říct, jak je veliký, podle toho i odhadnout vlastně množství práce, co ten člověk udělal. Je exaktní, jednoznačný. Každý zdrojový kód napsaný v nějakém programovacím jazyce je vždycky jednoznačný. Že? Byl víceznačný, tak by to nebyl potom příkaz v nějakém jazyce, ale by to nebylo funkční. Že? Takže ta jednoznačnost vychází už z podstaty toho, že to je jedna o nějaký programovací jazyk. Ověřitelný. Jsme schopni ověřit, jestli ten zdrojový kód je správný? Jsme. A nespochybnitelný zdroj informací vyplývá také z toho, co jsem řekl těm předchozím bodům. Tak. Charakteristiky, jakoby vlastnosti. Takže první máme jednoduchost. Při extrémním programování je ten postup takový, že se snaží na začátku vytvořit úplně nejjednodušší variantu, která je funkční. Uvedu příklad, že budete řešit přihlašování,
Tak při tom externím programování se udělá tak, že je bez grafického uživatelského rozhraní, bez ničeho a jenom prostě takové to jádro té aplikace, jenom tu logiku do toho jakoby vtisknete a ten zbytek, ten se nechá na potom. Ale ten první krok spočívá v tom, že se snažíme dělat ty nejjednodušší možné verze. Nejjednodušší, z našeho pohledu, když vytváříme informační systém, tak co my potřebujeme? Potřebujeme výpisy, my potřebujeme nějaké formuláře. Takže všechno vždycky vzniká, ta funkcionalita, ukládání těch dat, toho, jak to má fungovat, tak jestliže budu řešit formulář pomocí externího programování, kde mám přidávat nějaké uživatele, tak budu postupovat tak, že první tvořím aplikaci, která pouze to přidává, ale nekontroluje vstup třeba. Když se ptá, jestli v e-mailu třeba je zavináč nebo něco podobného, kdy se validuje ten vstup. Jo? Tady se na začátku udělá jenom to, že se vytvoří ten formulář, nasype se do databáze, funguje to, můžu pokračovat dál. A ta další, ten přídavek k tomu je zase podobně jednoduchý, když se třeba přidá jenom jedna funkcionalita už k tomu existujícímu formuláři. Takže je takový způsob jakoby nabalování. Tak, kontrola je postavená na průběžné revizi a na kontrole toho zdrojového kódu. Všimněte si, že teďka já vůbec nemluvím o žádných diagramech, o ničem. Tam je k tomu nikdo nevede. Tam celá ta architektura, ta aplikace je postavená jenom na tom zdrojovém kódu a na jeho znalosti. Co si budeme povídat? To, co máte napsáno v nějakém diagramu, vezmu v diagramu tříd, máte napsáno v tom zdrojovém kódu taky. Jde jenom o ten způsob, o formu toho znázornění a o tu celkovou přehlednost. Když budete mít aplikaci, která bude mít 60 tříd a každá z těch tříd bude mít v průměru 5-6 metod, tak ten zdrojový kód budete muset znát a chvilku vám bude trvat, než když přijdete jako cizí, tak nějakou dobu vám bude trvat, než se v něm zorientujete. Když to už máte diagram, tak takový ten první náhled a máte ho dostatečně jakoby přehledný, tak jste schopni získat na tu aplikaci náhled již někde na začátku. Když to tady musíte se podrobit nějakému studiu toho zdrojového kódu, což může být překážka. Další vlastností toho externího programování je neustále zlepšování návrhů, takzvaná refaktorizace. To máte návrh, který tam je, jak ta aplikace má vypadat, tak vlastně v těch krátkých přídavcích té funkcionality, které probíhá tady, tak vlastně dochází k té refaktorizaci a k tomu zlepšování toho návrhu, jak má ta aplikace vypadat. Další vlastností je, že za klíč úspěchu je považována architektura. Co tvoří architekturu nějakého programu, nějaké aplikace, informačního systému? Architekturu tvoří třídy, jo? A jejich metody. Pokud je tohle správně uděláno, tak se vychází z toho, že ta aplikace vám prostě tím externím programováním správně projde. Pokud je architektura špatná, tak to neplatí. Testování probíhá tady na úrovni modulů. Jo, to znamená, jednotlivé moduly se potom testují, jestli jsou funkční jako celé. A teďka opět se zase, prosím vás, jedná, jsme už se pochopili, že externí programování je taktéž iterativní, to znamená, že se velmi krátce vracíme k jednotlivým částem. A tady ty iterace jsou velmi krátké. To znamená, vy řeknete tomu programátorovi, dobře, ty dneska uděláš přidávání uživatelů a on tu nejjednodušší verzi udělá za hodinu. Pak si řekne, já to mám hotový, dobře, tak udělej tady tohle. A nebo si ty úkoly může dávat samozřejmě sám. Ale prostě neustále to doprogramovává, jakoby dovylepšuje a pracuje stále jenom se zdrojovým kódem. Tohle je převzatý obrázek extrémního programování. Já po vás nebudu chtít, abyste ho znali jakoby nějak naspaměť a nebo kreslili, protože je poměrně složitý, takže tady je to spíš pro ukázku. Já to zkusím jenom stručně popsat. Na začátku máme nějaký plán, který obsahuje příběh toho uživatele. Toto jsou uživatelovy potřeby. Tady je vstup z té předchozí iterace, to znamená, to je to, co jsme udělali předtím. Když bych byl konkrétní a zase se vrátil k tomu příkladu přidávání uživatelů do databáze, tak tady se vám vrátí to samotné přidávání, jakoby. A vy tam chcete něco doprogramovat, dodělat, jo? Třeba tu validaci toho vstupu. To znamená, tohle je vstup se předchozí iterace a tady jsou chyby z předchozí iterace. To, co se vám předtím nepodařilo nebo vám nefungovalo, když jste něco skládali dohromady nebo něco podobného. Potom vznikne plán iterace. To znamená, jak ta iterace bude
probíhat. Prosím vás, to je ale plán iterace není tak, že si někdo sedne k papíru a teďka si první napíše, co udělá, jo? Tak jak by to bylo u té tradiční, jak bychom to očekávali u té tradiční metodologie, ale tady to je opravdu, to je zamyšlení toho vývojáře. On si sedne, za 2 minuty si řekne, dobře, já to udělám tak a tak a sestaví si plán a dneska to dodělám a budu mít nějakou část té iterace hotovou, nebo za několik hodin to dodělám. Tak, z toho plánu té iterace se potom přechází do vývoje. Tady. Ten vývoj probíhá tím způsobem, že on opravdu pracuje pouze s tím zdrojovým kódem, má nějaké zadání, který se promítl v plánu té iterace, má zase výstupy z té předchozí iterace a má ty chyby. Ty odstraní, má to v tom iteračním plánu, tady to naprogramuje. Pokud přidá novou funkcionalitu, tak mu vznikne novější verze a současně s tím probíhá i opravení chyb. A takhle vlastně on se kroutí dnem za dnem. Toto je moc nadsazené. To můžou být taky ne day by day, ale hours by hours. To znamená hodinu za hodinou. A tady vychází nějaký nový příběh toho uživatele. Prosím vás, tady se ale bavíme jenom o části té aplikace. Jo, to znamená, když bychom řešili tohle jako extrémní programování, tak se na to nedíváme jako na celou aplikaci, ale třeba jenom jako na nějaký modul, který slouží pro správu uživatelů nebo přidávání uživatelů. Vycházíme z nějakých 4 základních hodnot, které to extrémní programování ctí. Takže zaprvé je to, nebo ctí, upřednostňuje, je to komunikace, jednoduchost, ti řešitelé musí být odvážní, ta odvaha je spojená s tím, že se jim prostě, oni začnou něco vyvíjet a buď se jim to nepovede, anebo to vymyslí špatně na začátku a pak samozřejmě jim se ta chyba nese dál. Další je zpětná vazba a to, co se musí udělat, tak toho extrémní programování musí ten člověk respektovat, že je ochotný prostě podle toho vyvíjet. Poslední slide, který si dneska řekneme, se týká výhod a nevýhod. To extrémní programování je tak svobodné, jo, že můžeme říct, že je v souladu s instinkty toho programátora. To znamená to, co on tam vnáší, ten způsob toho svého řešení. Možná trošičku cítíte, že tam je utlumený to, co tam bylo napsané v tom plánu, to user stories, kdy on řekne, co chce udělat, a ten programátor hned to řeší, jak to udělat. My jsme měli, u RUPčka to bylo tak, že uživatel řekl, co chce udělat, analytik to zanalyzoval, co chce, prostě vymyslel nějaké řešení, návrhář to navrhl pro konkrétní implementační prostředí a programátor si jenom sedl, naprogramoval to. On už nevymýšlel to, jak to má fungovat. Tady ten programátor musí do toho vlastně zanést i to, vymyslet to řešení, že jo. Další výhodou je iterativní a inkrementální vývoj. To je trend, který vlastně se prosazuje stále více. A další výhodou je nelpění na formalitách. Nevýhody. Potřebujete zaběhlý tým lidí, kteří, když to máte jakoby ve větším týmu, kteří spolu umějí komunikovat a jsou to zkušení řešitelé, kteří prostě umí hledat řešení pro nějaký i složitější problém. Tady taková poznámka, proč dělat věci jednoduše, když to jde složitě. To je taková narážka na RUPčko. RUPčko je reprezentant toho složitého přístupu, kdy my prostě všechno nakreslíme, dopředu navrhneme a to extrémní programování se vůči němu konfrontuje tím, že řekne, no proč já budu složitě vymýšlet nějaké diagramy, když to můžu hned napsat, hned naprogramovat. Další nevýhodou je, že potřebujete programátory s dobrou znalostí programátorských základů. A zásadní nevýhoda, kterou bych tady uvedl a potrhneme si ji, je kolektivní vlastnictví zdrojového kódu. Vy nejste potom schopni, když pracujete ve více lidech, dohledat, kdo za co zodpovídá. Protože zdrojový kód visí prostě někde v Etheru nebo v tom prostoru vašem vývojovém a vy nejste schopni říct, kdo kterou část kódu napsal, popřípadě kdo kterou část kódu upravil. Tak, tady máte odkaz potom ještě na stránky o extrémním programování. Tak, to je všechno dneska.